tobě. Čekám rozkaz k palbě. Dejte rozkaz k palbě. Střetili jsme cíl. Střefa do černého.
Unuskrs, dostali to. Trefa do černého. Máme je. Tahle prošla přímo skrz. Trefa do černého. Ještě jeden takový zásah a je po nich. Je po nich. Najdi nám další cíl. Takový zásah a je po nich. Dorazili jsme ho.